Hejtman Středočeského kraje dr. Josef Řihák navštívil v rámci svých návštěv kraje Jílové u Prahy. Zde se zajímal o stav silnic patřících právě Středočeskému kraji. Paní starostko, jaké problémy řešíte v Jílovém u Prahy s panem hejtmanem? My se moc vážíme, že pan hejtman přijel řešit problém, protože největší naším problémem jsou krajské silnice. A to silnice druhé třídy, které procházejí přímo centrem města. Jsou v zoufalém stavu a my léta prosíme, aby tyto silnice byly opraveny. A teď se na nás snad usmálo štěstí. Pane hejtmane, proč jste přijel do Jílového u Prahy? Tak přišel jsem se podívat na problematiku Jílového a ta problematika se jmenuje tyto špatné silnice, cesty. Seznámil jsem se s paní starostkou, už jsme to projednávali i na Středočeském kraji u mě v kanceláři a chceme jim pomoct tou silnicí, protože pojďte se, jak ta silnice vypadá. Několik let se slibuje, tak věřím tomu, že se v letošním roce společnýma silama, to znamená obec, která tady podniká ty kroky stavební a jiné a pomůže nám a my bychom to zafinancovali z evropských peněz. Snad se nám to letos podaří, protože já si myslím, že občané si to zaslouží, ta silnice je v hrozném stavu. Komu patří tato silnice? Tato silnice je Středočeského kraje, to znamená, my musíme opravit.